Zdravím vás, přátelé. Vítejte po delší odmlce u airsoftové kompilace na mém kanále. Tentokrát jsem se byl podívat po delší době v Duty aréně v Hodoníně, kde jsem se s kukama pořádně vyřádil. Doufám, že se vám bude video líbit. Thank you.
Můžem. Dobře, tak asi ne. Tam se dá taky. Thank you.
Ty vole. Ty kokos, jo. Bach, málo jsem tě sundal. Bacha, vrch, vrch, vrch! Nils! Mám. Zrpa nebo co, kurva? Na tři? Tak já jdu doprava, jo? Píč. Sorry. Thank you.
Tak to se dali. Fakt jo? Už je naše, no. Ričí, mám to. Děkuji za zhlédnutí videa. Pokud se vám video líbilo, dejte prosím like a follow.